Pan Tomáš Gebert je ředitelem akciové společnosti Remost a je duchovním otcem těchto nádherných pohárů, které vidíme před sebou, které budou sloužit jako hlavní ceny pro Challenge Tour a pro Czech Masters letos v létě. Pane Geberte, jak jste na tuto myšlenku přišel? Hledali jsme něco typicky českého, co charakterizuje Českou republiku, a tím pádem jsme se jednoznačně dostali k výrobku ze skla. Materiál tím pádem byl jasný. Jste autorem i designu, nebo jste spoluautorem? Jsem duchovním otcem, jsem autorem výtvarného návrhu. A kdo tyto krásné poháry vyrobil? Ruce, a musím říct, že šikovné ruce, tomu propůjčila dvojice sklářů z Železného Brodu. Byl to pan Miroslav Drobník a pan Ivan Novotný. Pane Geberte, děkuji za krátký rozhovor a doufám, že tyto poháry přistanou v těch nejlepších rukou. Není zač.